Thank you very much. Wow. Děkuji vám. USA. Chci vám všem moc poděkovat. To ohromný. Tohle jsou naši přátelé, máme jich tisíce. Je to neuvěřitelné hnutí, jaké nikdo ještě nikdy neviděl. A abych pravdu řekl, tohle bylo největší politické hnutí všech dob v téhle zemi. Jsme nic takového ještě nezažili. A teď se dostaneme na další úroveň, vyšší úroveň, protože pomůžeme naší zemi, aby se uzdravila. Pomůžeme jí, spravíme hranice, všechno vyřešíme. A my jsme udělali ten historický krok a má to svůj důvod. Překonali jsme překážky, nikdo si nemyslel, že je to možné. Je jasné, že jsme dosáhli neuvěřitelné politické věci. No podívejte se, jak je to úžasné. Je to politické vítězství. Naše země nic takového neviděla. Chci poděkovat americkému lidu za tuhle úžasnou věc. A já jsem teď 47. prezidentem. Každý občane, budu bojovat za vás, za vaši rodinu, za vaši budoucnost. Každý den za vás budu bojovat každým dechem a neodpočinu si, dokud Amerika nebude bezpečná a prosperující. To si zaslouží naše děti, to si zasloužíte vy. Bude to zlatá éra Ameriky. Tohle je úchvatné vítězství pro americký lid a umožní nám Ameriku opět učinit skvělou. A kromě toho, že jsme získali ty takzvané bitevní státy, Severní Karolínu, například Georgii, Pensylvánii, Wisconsin, tak teď vyhráváme i v Michiganu, v Arizoně, v Nevadě, na Aljašce. To znamená, že budeme mít nejméně 350 hlasů volitelských. Ale ono je to snadnější dělat tak, jak tomu říkají sítě, nebo jak si říkají, ale jiná cesta vlastně nebyla, jiná cesta k vítězství nebyla. A my jsme také vyhráli i součet hlasů voličů, to je ohromné. USA, děkuji. Moc vám děkuji. Ano, vyhráli jsme i hlasy voličů. To je moc pěkné, je to ohromný pocit lásky. Ano, a cítím tu lásku i tady v tomhle velkém sále. Stojí tady neuvěřitelní lidé po mém boku. Ti všichni byli neuvěřitelní a oni vykonali tu cestu se mnou. A vy všichni budete šťastní a budete hrdí na to, jak jste volili. A jednou se ohlédnete a řeknete si, tohle byl skutečně velmi významný moment v mém životě, když jsem volil právě tyto lidi, nejenom prezidenta, ale i tuhle skvělou skupinu lidí. Amerika nám dala bezprecedentní a velmi silný mandát, takže jsme se vrátili i k tomu, že budeme řídit Senát. A ty závody o Senát v Montaně, v Nevadě, v Texasu, v Ohio, v Michiganu, v Wisconsinu, v tom velkém společenství Pensylvánie, to všechno jsme vyhráli a opravdu bylo to úplně to na to naše maga hnutí, učiníme Ameriku skvělou.
a v každém případě jsme spolupracovali se senátory a opravdu ten boj byl tvrdý, ale ta vítězství v Senátu také neuvěřitelné. Dělali jsme televizní shromáždění a bylo to ohromné sledovat všechno ta vítězství, nikdo to nečekal, takže vám chci velice poděkovat a budete mít skvělé nové senátory a také to vypadá, že si ponecháme i sněmovnu reprezentantů. A chci poděkovat skutečně všem pomocníkům své krásné ženě Melanie, první dámě. Who has the number one best-selling book in the country? Can you believe it? No, a ta má vlastně bestseller, knižní bestseller. Představte si to. Ano, myslím, že vykonala skvělou práci, odvedla výbornou práci, pomáhá lidem. A chci poděkovat celé rodině, skvělým dětem, protože jsou opravdu ohromné. Všichni si myslí, že jeho děti jsou báječné a to je dobře. A je to dobře si to myslet. Don, Eric, Ivanka, Jeffrey, Baron a prostě všichni tady, Kimberly, další, vám všem děkuji, jste skvělí. My father-in-law Victor is tremendous, and we miss very much Melania's mother, Amalia. Můj tchán je skvělý a velmi nám chybí. Melanie maminka, která by určitě velmi ráda tu stála s námi na pódiu, také by byla velmi pyšná. Byla to skvělá žena, úžasná duše. A také bych chtěl upřímně pogratulovat nyní již zvolenému viceprezidentovi Spojených států J.D. Vanceovi. Díky moc. A také jeho skvělé a nádherné ženě. Jeho žena Usha Vance. A on se ničeho nebojí. Já jsem mu řekl, ať jde do nepřátelského tábora, to jsou ty určité sítě a někdo by na to reagoval, no opravdu tam musí mít a on řekl, jasně, kamkoliv, CNN, není problém. A vlastně asi jediný, kdo se na to těší, na takové složité situace a potom tam jde a úplně to tam všechno rozbije. A vyhraje. Takže díky moc. A prosím, předávám slovo. Pane prezidente, opravdu si vážím toho, že jste mi umožnil se k vám připojit na této skvělé cestě. Byli jsme svědky největšího politického comebacku v celé historii Spojených států. To můžeme říct jistotou. A pod vedením prezidenta Trumpa nepřestaneme nikdy bojovat za vaše sny, za budoucnost vašich dětí. A také se nám určitě podaří největší ekonomický comeback pod vedením Donalda Trumpa. Díky. Ukázalo se, že to byla dobrá volba. Na začátku to vypadalo trochu složitě, ale věděl jsem, že ta volba byla dobrá, že to je dobrý člověk, chytrý člověk a budeme mít spolu skvělé 4 roky, kdy
budeme pracovat na tom, abychom naši zemi zase učinili ještě více speciální a lepší. A jsem si jistý, že se nám to podaří, že máme potenciál, jsme nejlepší zemí na světě a zasadíme se o to, aby Amerika byla nejlepší, co kdy byla. Někdy některé věci trochu trvají, budeme muset řešit otázku hranic, uzavřít hranice. My chceme, aby lidé přicházeli do naší země, ale musí přicházet legálním způsobem. Také velmi oceňuji Suzy a Kristu Jeb. Prosím, pojďte tu za námi. Suzy je vždy ráda spíše v pozadí. A ještě voláme Krise. Suzy je raději v pozadí, takže nechce mluvit. No, nečekal jsem to, ale chtěl bych stručně poděkovat prezidentu Trumpovi za celý tento příběh, za celou tuto cestu. Bude to skvělý 47. prezident a je to i výsledek práce tohoto skvělého týmu a i mé vedoucí Suzy. Díky moc. Díky Suzy. To je poprvé, co je taková plachá a stydlivá, ale je to úžasný člověk. Všichni jste úžasní. No a máme novou hvězdu. Narodila se nová hvězda, Elon. To je také skvělý chlapík. Trávili jsme spolu určitý čas na kampaních ve Filadelfii, Pensylvánii a ten jeho skvělý úspěch s tou raketou, jak se to pořadilo zachytit z té šílené rychlosti a měnila se barva, protože to samozřejmě je působením teploty. A pak se to obrátilo, začalo se to vracet a je to vlastně velké jak 22-patrová budova. A klesalo to a hořel tam ten motor, oheň z motoru. A já jsem si říkal, no jestli někdo něco takového zvládne, tak to musí být jedině Elon Musk. A já jsem včera telefonoval, nebo hovořil s někým velmi důležitým, nejdůležitějším, jedním z nejdůležitějších lidí v zemi. A říkal jsem, no, byl jsem prezident a možná zase budu, tak jsem říkal, je důležité, aby všichni se do toho zapojili a pořád, když se vrátíme k tomu přistání, tak jsem se na to opravdu díval s takovým zaujetím, že jsem až položil telefon a potom jsem ho 45 minut nechal odložený a ten člověk tam pořád čekal. A viděli jsme to přistání, jak to prostě vypadalo nebezpečně a potom najednou to tak jemně dosedlo a ty ramena to objala a bylo to takové těsné obětí, jako když v noci držíte své miminko. A já jsem se ho ptal, tak za to můžeš ty, Elone? A on říkal, ano. A může to udělat někdo jiný? Rusko? Ne. Čína? Ne. Ve Spojených státech někdo jiný kromě tebe? Ne. A proto tě mám tak rád, jsem mu na to řekl. A teď, když jsme zažili ty tragické následky
hurikánu v Severní Karolíně. Tam jsme viděli obrovské záplavy, kdy najednou z polí byla jezera a kdy to tam opravdu bylo velmi nebezpečné. A lidé se mě ptali, říkali mi, můžete poprosit Elona Muska, potřebujeme Starlink, no na komunikaci. A tam ta situace byla opravdu velmi nebezpečná, lidi tam umírali, nebyla tam žádná možnost komunikovat. A já jsem se ho na to zeptal, jestli má ten Starlink a co to je. A on řekl, že to je komunikační systém. Já jsem mu řekl, že to potřebují nutně v Severní Karolíně. A on to zařídil tak rychle, že to zachránilo mnoho životů. A to ukazuje, jak je to skvělý člověk, je to genius. Musíme se o ně starat, musíme je chránit, protože jich nemáme tolik. A je to něco, co nám umožňuje se dobře rozvíjet. A kde ho vůbec máme? Asi se stydí. A už je na cestě. Aha, na cestě je. Tyson, podívejte. Tak, ten taky rozjel skvělou kariéru, je v US Open, taky je tady Dana White. To je taky drsnej chlapík. So Dana started UFC. A Dana, představte si, ten za mnou šel, protože všichni říkali, to je tak drsný sport, tak pozor na něj. A já jsem říkal, no opravdu takhle drsný sport jsem ještě snad nezažil, ale on to dělá výborně, nikdo to líp nedokázal než on. A to je člověk, který umí lidi motivovat. Když vidíte ty zápasníky, tak bojovníky, tak ty jsou ohromní. A já jsem si říkal, no ať Dana taky řekne pár slov, protože lidi ho mají rádi. No, nikdo si to nezaslouží víc než on a jeho rodina. Takhle to je, když ta mašinérie jede po vás, to, co jste viděli za ty poslední léta, tak to je. A vidíte, jeho nezastavíte, on toho nenechá. To je nejodolnější, nejpracovitější člověk, jak jste viděli. Jeho rodina je neuvěřitelná, dámy a pánové, on si to zaslouží, on a jeho rodina. A chci poděkovat řadně lidi, Rusovi, Tilubonovi a prostě dalším klukům a neposlední řadě Joe Robinovi. A děkuju Americe, díky a dobrou noc. No tak, to je chlapík, co? To je kus chlapa, ten je úžasný, vážně. Ale chci taky poděkovat těm pracovitým Američanům po celé zemi, protože ty jsou tím srdcem, duší našeho ohromného hnutí a byli jsme spolu a dnes jste přišli, to byla rekordní počty lidí a bylo to opravdu výjimečné. Takže my vám to oplatíme a myslím, že tu práci budeme dělat co nejlíp a uvidíte, půjde to rychle, všechno obrátíme, měníme nejrůznějšími způsoby, tak aby byste si pamatovali, že právě dnes americký lid znovu získal vládu nad svou zemí. Chci tedy už jenom říci jménem téhle skvělé skupiny, že to jsou pracovití lidé, fantastičtí lidé a že také
Robert Kennedy mladší nám bude pomáhat a i on nám pomáhá, může uzdravit Ameriku. Ano, on je taky ohromný chlap a chce to hodně dokázat, my mu s tím pomůžeme. Takže Bobby, hele, nech to na mě, máme tady spoustu tekutin teďka tady. No, máme tady více ropy než Saúdská Arábie, takže Bobby, pozor na to. Ale jinak je moc fajn. Uvidíte, splatíme dluhy, snížíme daně, budeme dělat věci, jaké nikdo jiný nedokáže, nedokázal by. Čína nemá, co my máme, nikdo nemá, co máme. A máme taky ty nejlepší lidi a to je, myslím, nejdůležitější. A tahle kampaň, ta kampaň je opravdu historická, to po mnoha stránkách. Máme největší, nejširší koalici, nic takového jsme nezažili v americké historii. Mladí, staří, ženy, muži, lidé z venkova, z měst, všichni nám pomáhali. Jen si to uvědomte, já jsem se dnes to díval, sledoval jsem ty analýzy lidí, kteří pro nás hlasovali, to ještě nikdo neviděl. Přišli odevšad odboráři, Afroameričani, Hispánci, Asijští, arabští, Američané, zkrátka muslimové, všichni, byla to nádhera a bylo to bude takové historické sjednocení amerických občanů nejrůznějšího původu a bylo to společné jádro a ten společný smysl, protože chceme mít bezpečné hranice, bezpečnost, chceme být bezpečí, chceme skvělé vzdělání, chceme být silní, mocní i vojensky, ale nechceme používat armádu. 4 roky jsme neměli žádné války. Porazili jsme Islámský stát a to za rekordní dobu. A jinak žádné války. Mně říkali, že já začnu válku, nezačnu žádnou válku. Je to opravdu masivní vítězství. Demokracii, svobodu a my zase budeme pokračovat v tom slavném osudu, určení Ameriky. Včera, když jsem se zastavil v kampani, já už nemusím dělat další tahle předvolební shromáždění. 900 jsme jich měli, no představte si to, 900 shromáždění předvolebních, nebo 901. No já mám rád tahle shromáždění a všichni pak už byli smutní a říkali, to je to poslední shromáždění, ale teď bude následovat něco důležitějšího. Předvolební shromáždění byla proto, abychom se dostali na toto místo. Teď budeme pomáhat naší zemi, bude lepší, než kdy byla. A já jsem to už říkal, mnoho lidí mi říkalo, že Bůh ušetřil můj život z jistého důvodu. A ten důvod spočíval v tom, abych zachránil naši zemi, abych obnovil Ameriku, aby byla opět velká a toto poslání teď společně naplníme. A ten úkol před námi není snadný, ale já využiju veškerou svou energii, svého ducha a budu bojovat vše, co je v mé duši, budu vykonávat tuto práci, kterou jste mi svěřili. Je to úžasná práce, lepší než ta. Ale není, je nejdůležitější na celém světě. A tak, jako jsem to dělal poprvé, když jsem byl v úřadu a to bylo opravdu skvěle, tak jsem vycházel z jednoduchého vzoru, že když něco slíbím, tak to splním a nic mi nezabrání a své slovo dodržím. Slovo vám, Amerika bude bezpečná, prosperující, silná, svobodná a žádám všechny občany naší země, aby mi pomohli v tomto ušlechtilém, spravedlivém úsilí a je na čase, aby všechna rozdělení posledních 4 let byla už za námi, abychom se opět sjednotili, pokusíme se o to a musíme se pokusit.
A jsem si jistý, že v tom budeme úspěšní. Podařilo se nám to už během prvního období, kdy jsme byli stále úspěšnější. Lidé začali se více spojovat a spolupracovat a úspěch nám v tom pomůže. A začneme tím, že všichni dáme Ameriku na první místo a to tak musí platit po celou dobu, kdy se budeme snažit ty věci řešit. Chceme, aby Amerika byla opět skvělá a chci ještě jednou říci, jaká je pro mě velká čest, že jste mě zvolili, budu pracovat pro to, Amerika byla bohatší, bezpečnější a skvělejší než kdykoliv předtím. Bůh vám žehnej a Bůh žehnej Americe. Díky.